Ahoj a vítejte u mého nového let's play z Castle Story. Jestli jste o této hře ještě neslyšeli, tak je to strategická hra, která propojuje vlastně kreativní myšlení s strategií. A asi vám to ukážu rovnou z hry, ale ještě se objeme věnovat chvilku vlastně menu. Tady vlastně vidíte, že tady mám napsáno, že to je Early Access. Já jsem si to vlastně tuhle tu hru nakoupil na Steamu a ještě není jakoby kompletní, ještě to není jakoby plná verze té hry. Je to prostě jenom nějaká jakoby beta verze nebo alfa verze a ještě to prostě vyvíjí. A jelikož oni to dali jakoby na Steam, by nabrali pravděpodobně asi další peníze na výzkum nebo na dodělání té hry, takže z toho mohl zakoupit. A tato vlastně hra, co ještě tady vidíme, nebo je úplně kompletní a budou ty chyby, které se dneska uvidíme, ještě se budou doupravovat. Vlastně launch server v multiplayeru je ještě takový zajímavý, že musíte jet přes vlastně Steam, kde dáte properties, což jakoby pravým tlačítkem a tam je nějaký vlastnosti toho spouštěče Castle Story. Musíte nějak jakoby manuálně najít vlastně ten server, což mi přijde trošku zajímavý, když vlastně něčeho lidi a to platí peníze, jak bych si to jako představil, že to prostě bude fungovat a ještě jsou s tím hodně velký problém se vlastně na to připojit. Takže pokud vám hlavně jde o ten multiplayer, tak zatím bych do toho nehrnul, protože nefunguje zrovna moc dobře. Ale co se týče singleplayeru, je to celkem hodně povedený. Jsem hrál asi 20 minut, přibližně dosekali mě dvakrát, třikrát. A hra se vlastně jakoby solo hra rozděluje na sandbox a přežití, survival. Dneska vlastně koukneme se na survival, ale ještě v rychlosti řeknu, co se týče sandboxu. Sandbox je vlastně typ hry, kde si vyzkoušíte vlastně mechanismus té hry, jak funguje. Prostě kouknete na to, stíčka, tady mám nějaký dělníčky, jo, pošle třeba na těžení, dělají to a to, dělá se tohle tak. Prostě jenom jakoby žádný stres, prostě si stavíte, co chcete. A hlavně vlastně ten zábavnější mod, pro mě zábavnější mod samozřejmě, pro někoho to může být prostě jenom to stavění, je tady přežití. A zatím tady máme v tomto Castle Story dva mody. Oba dva je to stejná mapa. Jedna je na normální a druhá je na hard obtížnost. Já se přiznám, že aby to byla trošku větší sranda, tak to dáme na hard. A zkusím prostě, jak dlouho to vydržím. Nevím, jestli tady je omezení nějak těch vln, kolik je. Ale každopádně první vlna přijde asi po... Teď nevím, teďka musíme to ukážet za chvilku. A po 15 minutách, takže to uvidíme asi v dalším díle. A já už začnu stavět, protože tady ta hra vlastně nejde pauznout. Jak vidíte, jak jsem dostal 4 dělničky. A já už teď začnu rozdávat úkoly, budu asi u toho povídat. Vlastně hlavní, co vlastně musíte udělat, je začít se těžbou dřeva a výrobou skladiště. Protože... tohle ne. Takže ve skladišti si budete skladovat suroviny, kde to prostě jinde nejde. A já si ještě se přiznám, nejsem zvyklý úplně na to ovládání těch šipkách na tom VSAD. Na šipkách se ovládá rotace kamery a na VSADčku je vlastně pohyb té kamery, což je trošku rozdíl, když jsem si byl zvyklý většině hry. A co pošleme na tebe? To je, pošleme si stavět. No jednak, tady vidíme, tak tady jsme začali nějakou produkci něčeho, což je zatím je to takový nešikovný, že vlastně polovina těch věcí mi vlastně spadá z toho ostrova. A ještě občas to tam i jako spadne. Zatím ho pošlu na těžení. O co se jedná? Vlastně když máme vlastně tady základní úkoly. Tohle je cleaning,
jakoby čištění prostě okolí a všeho možného. Takže když prostě dělníci něco nechají takhle na zemi a nikdo to pak vlastně už nesebere, tak dáte jakoby cleaning, on se vám ukáže takovýhle kolečko a v tomhle tom kolečku oni vlastně budou čistit ty věci a znosit to zpátky do skladiště. A další věc je tady lumberjacking, což je vlastně první věc, kterou budete potřebovat. A je to vlastně zase takový kolečko a když vlastně vezmete jedno tohodle vlastně čobrdíka žlutýho, dáte na to pravým tlačítkem, tak začne vlastně automaticky vytěžovat všechny stromy, co jsou vlastně v tom okruhu. A další je tady z construction. A když se na construction, tak vám vyjde takhle modrá kostka, což je jakoby plán té kostky, kde ji jako chcete dát pravým tlačítkem, prostě dáte, že ji chcete tady postavit. Prokliknete, objeví se vám tady zase tady to kladívko a zase vezmete oborkra a dáte pravým tlačítko na to a prostě začne stavět. A ještě ta jedna věc, kterou jsem hrozně moc dlouho nemohl přijít, je, že když dáte shift a kliknete na to, tak se vám odstraní ta kostka, což je docela dost užitečný, protože když se překliknete, prostě jste v háji, že? Tak, ale ještě když podržíte vlastně pravý tlačítko, tak se vám tady objeví další věci. Jsou vlastně základní stavební kostky a všeho možného, co vlastně máte k dispozici tady v té vlastně betě. A já se přiznám, že asi začnu stavět nějaký základ, myslím, že tady ne. Dělal bych prostě nějakou místnost, je vlastně hlavní pointou té hry je vlastně ubránit ten modrý krystal. Dokud máte modrý krystal naživu, hra pokračuje a ještě se nepořádá. Když budete mít třeba jenom jednoho dělníčka, že vám všechny zabili, tak stále hra pokračuje, protože máte furt modrý krystal. A já vám hnedka řeknu, k čemu je ten modrý krystal dobrý. Myslím, že to je... Nevím, jestli to vyjde ty kostky. Tak. Uděláme tam nějaký fot. Tak. Uděláme fot tady. A ten krystal je vlastně užitečný v tom, že když je jakoby plná energie toho krystalu, tak si můžu udělat buď dělníka, archera, a nebo variora. Vlastně vám vysvětlím, co ty dělníci, co dělají, tak vlastně dělají to, co dělají teďka. Vidíte. Že berou věci, jako rozkazy stavějí a tak dále. A ještě další věc. Tady, když dáte pravým vlastně tady na to kolečko, a rádius, tak vlastně si můžete zvýšit jakoby to kolo, ve kterém bude pracovat. Tak a mám hnedka vysvětlit, takže worker to jsme si nějak řekli. Archer to je vlastně bitevní jednotka, kterou budete používat, dejme tomu, když bude na hradbách, velice užitečná, protože je to jedna rána, jeden mrtvej. Vlastně když se trefí, je dead. Ale většinou jakoby má větší šanci na to se netrefit, takže to je takový dost sošemetný a Warrior jakoby hodně vydrží, ale nezabije prostě hnedka na první ráno, takže když tam má jakoby hodně nepřátel proti sobě, tak může jakoby chvilku vydržet, než jakoby ho někdo zastřelí ty archeři, ale uvidíte sami, já vlastně postavím pro ně vlastně Warriora. A je to jenom vlastně takový panduláček se štítem, helmou a mečkem. Vlastně bude plně stačit. Teďka vidíte, že oni mají plné sklady už. Takže já tady hnedka dám jednoho na nastavení. A vlastně oni vlastně berou ty kostičky, nebo oni teda berou poprvé takhle ten šrot. Z toho šrotu oni pak dělají ty dlažební vlastně kostky, nebo jak by se dalo říct. Bloky spíš jakoby. A ještě tady jedna věc, vlastně ke skladišti jsem si ještě postavil takhle barely. Ty jsou vlastně užiteční k tomu, že tato hra je hodně zaměřená na krystaly, na těžení krystalu a vlastně my tady vidíme, že tady máme dva druhy. Jeden je modrý krystal a druhý, abych neřekl, že jsem barel, ale já bych řekl, že to je žlutý. U žlutý nebo oranžový, dobře, teďka si nejsem jistý. A vlastně každý z nich je trošku užitečný. Ty žlutý jsou užitečný trošku jinak, nebo oranžový. A ty modrý jsou hlavně užitečný v tom, že když najdete modrý krystal, tak ten vlastně v tom dole,
vám najde nebo půjde rovnou ten dělník k tomu krystalu a hodí ten modrý krystal k tomu. A začne se vlastně úplně nabíjet, vidíte, že mám teďka 62%. A hned potom, co bude vlastně na 100%, si budu moct udělat dalšího dělníka. Prostě užitečný, super. A jednak tahle hra ještě není úplně optimalizovaná, se mi zdá, proto se docela ještě dost trhá. Vlastně můžete vidět právě teďka. Že ono to bylo možná trošku nepříjemný na pokoukání, ale bohužel mám s tím trošku problém. Tak se na to nekoukejte, zavřete oči a koukněte se pryč. A jo, dobrý. Ale ne, zkusím vlastně ta první vlna na ten hák, na to 5 FPS, no jasný. A najednou prostě nic a 60, jo. Prostě je to takový hodně zajímavý, no, zatím. Vypadá to, že tady to je hotový. A tenhle chlápek už nemá co dělat. Pošleme stavět. Jo, ještě jedna věc. Tady, jak jsme vlastně dělali to skladiště. Tak ještě v tom skladišti jsou další různé jakoby doplňkový budovy. Jo, a k tomu se vlastně váže ty žlutý krystaly, který mají trošku jinou účelnost. Kterou je účelnost jakoby torč. Torč jsou pochodně. A nebo lantern jako lucerna. Takže vlastně vám to bude osvětovat ten castle, nevím jestli to k ničemu je, ale je to rozhodně je to hezký. A dělám si tady dveře. Šlu tady jedno toho Boba, nebo toho Jose. A většinou asi vypadá to, že se rozloučíme a uvidíme se v dalším díle, kdy už asi bychom mohli vidět něco trošku té akčnější části vlastně toho Castle Story. A omlouvám se za ty lagy. Každopádně k tomu, abyste vlastně použili nějakou efektivní zeď, tak je aspoň vlastně dva bloky vysoký ta hradba. Když je to dva bloky vysoký, tak už to vlastně nepřeleže žádná ta vlastně ta modrá příšera nebo co to je. A budou jakoby muset to tady prokopat a nebo vlastně projít tady tímhle tím vchodem, což oni většinou si vybírají ten vchod, aby se dostali dovnitř. Takže aby se přestal nehvál, kdybych tady prostě většinou bych to asi udělal, takže tady prostě udělám Google. Dobrý varior. To Google to zvládne, to je jasný. A co jsem to chtěl říct? Úplně mě to rozhodilo. Jo. Kde je ten chlápek s těma dveřma? Vždycky by mě zajímalo. Teď nevím, co jsem chtěl říct, takže se omlouvám. Ale až si vzpomnu, tak to řeknu. Každopádně ty dělníci se ještě docela dost zasekávají a je to takový ještě dost nedodělaný. Ale uvidíme. Uvidíte v dalším díle vlastně, jak bude vypadat ten combat systém. Tak jo, díky zatím a mějte se, čau.